Dobrý den, já to velmi krátce uvedu. Představím vám v první řadě Jaroslava Žáka, je tady i jeho kolega Michal Petr, tomu můžete se hodně zapomenout. Na to se souvisí s tím, co nám má Mirek představit. Jedná se o videohraní archiv, detaily o něm řekne Mirek, jenom abyste si dokázali představit nějaký kontext, co se teď v těch videohrách děje, tím, že jich máme spoustu a jsme nuceni nebo minimálně v nějaký kontrapozici k té akademické sféře i k tomu, jaký vznikají herní spolky, se tím nějakým způsobem přehrabovat. Tak je to jediná iniciativa v tuhle chvíli v České republice, která vlastně dlouhodobě mapuje tu scénu i retrospektivně. A máme tady zároveň něco jako Brno. Teď je velmi krátký komentář, protože Jirek je členem brněnského herního klastru, což je uskupení vůbec jako vzdělávání firem a je tam taková snaha o to jako cirkulovat to nějakým způsobem v jednom rybníčku tak, aby nějaká konkrétní scéna zaměřená třeba na Jihomoravský kraj dokázala fungovat. Přestože mi není z Jihomoravského kraje, ale je ze Zlína, tak skrz archiv, jakož to velmi přirozenou věc a mapování videoherní kultury se tam samozřejmě dostalo. A myslím si, že všechno důležité vám řekne on a jak to půjde, tak přejdeme k nějaké diskuzi. A ještě takový vlastně malinký dodatek je ten, že je zde snaha ještě další skrz Národní filmový archiv dělat to taky nějaký typ archivace her, spíš archivace než jako archivu v tom smyslu, v jakém to pojímá i Mirek. Takže pojďme Mirku na to, předávám ti slovo. Tak, díky Vojto. Chtěl bych vás všechny pozdravit, díky, že jste přišli v sobotu ráno takhle. O čem se dneska budeme bavit, tak bych vám rád představil tu historii toho mého projektu, jak to vlastně vzniklo, proč se to jmenuje Vision Game, a proč to vlastně děláme. Pak se budeme bavit o samotné archivaci, co archivuju, na co se dívám, co bych tam chtěl mít a třeba ještě nemám. Pak vám představím aktuální stav, protože tenhle týden jsme spustili nový web Vision Game, který nabízí i nové funkce, takže bych vám je v krátkosti představil. Potom bych vám řekl, co plánujeme do budoucna a pak se když tak můžeme o něčem pobavit, kdyby vás něco zajímalo. Všechno to začalo v roce 2003, kdy jsem asi dva roky hrál jednu českou hru, která mě strašně oslovila, a ta hra se jmenuje Original War, kterou udělal Altar Interactive z Brna. Tahle hra mě jako fakt zaujala a říkal jsem si, tyjo, jak ty hry dělají a jak, co za tím stojí. Tak jsem tehdy jako hodně mladý student, nevím jestli střední nebo základní školy, střední spíš, začal atakovat e-mailama Studio Altar a dotazoval se, kolik lidí na té hře pracovalo, proč tam není tady tohle, a Jirka Riedl, který tam té době pracoval jako PR asistent, tak mi vždycky odpovídal a vždycky mi opravoval všechny gramatické chyby, které jsem tam měl v tom e-mailu. I tady by the way chybí čárka nebo A, to jsem zjistil ráno a už jsem to nechtěl opravovat, české a slovenské. Takže všechno to vzniklo kvůli téhle hře. A píše se rok 2005, kdy tady ještě s bráchou, který tady sedí, jsme rozjeli takový jako menší projekt, kdy jsme vytvořili fanstránku připravené hře od Altar Interactive. Bylo to Vision RPG, které připravoval Vláďa Chvátil, kterého určitě všichni znáte, který je český vývojář a teďka hlavně deskových her. Tak jsme vytvořili fanstránku k připravené hře od Altaru. Velcí fanoušci samozřejmě fantasy, tak jsme se na to strašně těšili. Přišel rok 2006, Altar krachuje a tím pádem Vision končí jako hra, přestává se vyvíjet. A co jiného udělat, když máme tak pěkný web v té době, tak jsme se rozhodli, že začneme rozšiřovat psaní a zájem o jiné české a slovenské hry. Přichází rok 2007, kdy se formovala myšlenka toho archivu samotného. Vznikl i název Vision Game, který vlastně od té doby držíme doteď. Ten název vlastně vychází z té původní hry od Altaru, která nikdy nevyšla.
A v této době, v roce 2007, jsme už měli v archivu několik stovek her. Dělali jsme textové rozhovory, informovali jsme, měli jsme tam třeba, co bylo zajímavé, vývojářský éter, to je ten sloupec úplně napravo, a samotní vývojáři měli přístup na Vision a když měli nějakou novinku, tak to tam přidali a nemusel jsem se o to vůbec starat. Přišlo mi to v té době strašně jako cool. A tohle byl rok 2007. Dělali jsme i další projekty, měli jsme fórum o českých hrách, měli jsme projekt Fine Developer, což byl vlastně, že jsme chtěli nabízet takovou jakoby místo, kde vývojáři budou hledat další vývojáře, kde se budou slučovat, a tento projekt byl zajímavý v tom, že jsme ho nikdy nedodělali tak, že by jako fungoval, ale dlouho jsme se tím zabývali. Pak jsme vytvářeli encyklopedii českých her, která nějakým způsobem fungovala, ale ne do té míry, aby jako nějak jako rezonovala v ničem. A zajímavý projekt byl i fan stránka na hře Fish Files, kterou vlastně dvojce, kterou dělal Altar. A ta fan stránka nějaký čas fungovala jako oficiální stránka. A to bylo jako pro nás velký úspěch, protože díky tomu mě vlastně Altar pozval nějak v tom roce 2005 na vánoční večírek a bylo to strašně super, protože člověk, když mu je asi, já nevím, 16-17 let a pozvou vás do nějakého studia, že jste něco udělal, tak to bylo fakt jako dobrý. Rok 2009, konec Vision Game. Stalo se to, že jsem měl hosting u jedné české firmy, která se jmenovala Pipni, nevím, možná to znáte. Byla v té době úplně nejlevnější a nabízela nejvíc prostoru za tu cenu. A já jsem si nedělal absolutně žádné zálohy, všechno jsem, když jsem psal, tak jsem to psal do přímo redakčního systému, který mi mimochodem dělal kamarád, který ho programoval sám, a ten si taky nedělal zálohy. No a jednoho dne jsem prostě šel na stránky Vision Game a zjistil jsem, že web nejede, a psal jsem e-maily, pak jsem i volal do Pipni a dozvěděl jsem se, že jim vyhořel server, i záložní server, a nic není. No, tak jsem skončil Vision Game a prostě jsem začal... Začal jsem možná víc sportovat a víc se věnovat škole a hlavně pracovat a podnikat. Uběhl nějaký čas, píše se rok 2019 a já jsem zjistil, že jsem dosáhl všeho, co jsem nějak v životě chtěl asi, že jsem si našel ženu, že jsem začal podnikat, ale že nemám co dělat po večerech. Tak jsem se dal do toho, že jsem oživil myšlenku Vision Game, v roce 2019 jsme to už spustili, v roce 2017 jsem na tom začal pracovat a když jsem si dělal research, tak jsem zjistil, že vlastně to furt nikdo nedělá, ten archiv. Takže mě to vlastně motivovalo v tom, že ta myšlenka tady pořád jako může něco dokázat. A v roce 2019 jsme spustili první verzi Vision Game, byla to beta. Beta používáme doteď, protože to je nádherné, když někdo napíše, že tam je nějaká chyba, tak vždycky řekneme, že však je to beta, máme to tam napsané. A v tom roce 2019 jsme teda měli v archivu přes 1000 her, stovky studií. Filtr znamená, že jste si mohli ty hry filtrovat podle určitých parametrů. Do té doby to tak jako málo webů mělo, nebo skoro žádné. Už jsme začali dělat videorozhovory a měli jsme tam karty her, statistiky, že jste se mohli podívat, v kterém roce vyšlo kolik českých her, kolik slovenských. Snažili jsme se prostě už jako dělat takový jakoby profesionálnější archiv. Teď přecházíme k tomu, kdy vám chci představit nový Vision Game, který vyšel před týdnem. Píše se rok 2022, je to týden zpátky. Kvůli téhle přednášce jsme to museli uspěchat, aby jsme to vydali, protože možná, kdybych Coderovi neříkal, že tady o tom budu mluvit, tak by to možná ani nebylo. A spouštíme teda Vision Game, říkám tomu 2.0, je to prostě nová verze. Posunuli jsme hodně design. Web je responsivní, takže by měl fungovat i dobře na mobilech konečně.
Je tam spoustu nových funkcí, celkově grafika prohlídla, odlehčili jsme to, dali jsme to trochu do bílých barev, aby to bylo prostě ne tak těžké, jak ten design předtím. Na tomhle designu je tam napsané 2700 her, ale to není pravda, protože je tam přes 3600 her, které jsou teďka v archivu. Jsou to české nebo slovenské hry, napříč všemi platformami, takže mobilní, konzole, prostě všechny typy her. Více než tisíc studií a vývojářů, myšleno i jednotlivců. Jo? Když je jeden vývojář, který vytvořil jednu hru, tak je tam jakoby počítaný v té statistice. Více než 26 tisíc screenshotů her, což mě to šokovalo, když jsem to teďka počítal, ale snažím se vždycky, když přidávám nějakou hru, udělat z té hry aspoň prostě třeba 5 a víc screenshotů. U některé hry to je líp, u některé hůř. Protože tu hru musím hrát a mě to moc nebaví hrát ty hry, upřímně. Mě baví ty věci archivovat, dívat se na ně, ale jako už je neposuzuju podle toho, jaké jsou ty hry a tak. Takže když musím hrát nějakou hru kvůli tomu, abych udělal nějaké screenshoty, tak je to pro mě jako taková vůzovka ztráta času. 44 metadat u každé hry. Každá karta hry v administraci má přes 44 informací, které tam ukládám. Je jasné, že u každé hry to tak není. U těch nových už si to dokážu všechno najít, zjistit, protože ty informace jsou dostupné. Dřív samozřejmě ty informace nejsou, nebyly, takže tam nejsou a je to vlastně ten samotný lov těch informací. Tady bych vám chtěl ukázat, že máme i fyzickou sbírku, kdy vlastně já jsem už od toho roku 2003 ty hry kupoval. Na vrchu vidíte, tam mám samé ty big boxy, ono to je do několik řad, ta skříň, nebo ta, to je taková celá zeď, a ono je to docela jakoby tam naštosované. Začal jsem s vrchní řadou, tam jinak měla manželka věci, ty jsme pak zrušili a postupně se rozlézám. A když jsem mi kdysi ukázal, že tam ta jedna krabice, když tam co si chtěla udělat, tak když jsem mi ukázal, že na aukru se ta krabice vydražila za takové peníze, tak už jako k tomu taky respekt a už by na to moc nešahá. A tím chci říct, že vlastně máme i fyzickou sbírku, kterou se skenujeme. Máme naskenované veškeré obaly, chceme skenovat manuály, ale to je docela nadlouho. Děláme i, že digitalizujeme média, které tam jsou a tím pádem všechno zachováváme. Velká část informací, které pro nás jsou jako nejvíc důležité, je rozhovory se samotnými vývojáři, kterým se věnuje Michal, který je tady za kamerou, který objíždí samotné vývojáře u nich doma, u nich ve studii a dělá s nimi rozhovory. Dokonce se ty rozhovory přepisují ručně do textové podoby a vzniká z toho samozřejmě podcast. Těch rozhovorů je tam teďka přes 38, máme je na YouTube, je to vždycky videorozhovor, je to ve 4K. A kdybyste chtěli, tak budeme rádi za odběr, protože s tím strašně bojujeme. Máme tam 450 odběratelů a je to strašně furt málo na to, že tam jako je tak jako pro nás kvalitní obsah. Tady už je náhled nového webu. Konkrétně je to vlastně přehled karet her, nebo přehled her. V té levé části vidíte filtr, který asi na tom projektu není tak vidět, ale tady máte napsané, podle čeho můžete vlastně teďka ty hry hledat. Je to klasicky podle země, takže můžete si vybrat jestli Česko, Slovensko, anebo ještě Československo, kdy hry byly před revolucí, podle žánru, podle typu hry, podle statusu hry. Status hry je, jestli je hra ve vývoji, jestli vyšla, jestli je zrušená. Zajímavost je, že evidujeme i zrušené hry, které nikdy nevyšly. Můžete si taky hledat hry podle studia, podle roku vydání, nebo si můžete vymezit jenom dobu třeba hry, které vyšly od roku 2010 do 2012 a vyfiltrovat. Podle platformy, což je jasné, takže si vyberete, jestli chcete hry, které vyšly na konzolích nebo na mobilu. Nově tam máme jazyky, které teda nejsou jazyky, titulky a audio. Tyhle informace zatím mají hry jenom, které jsou na Steamu, protože jsme
můj programátor řekl, že to dokážeme s tama vycucnout. Pak jsme zjistili, že nám dali za první hodinu, co jsme udělali pár těch her, že nám dali ban, na to, že to nemůžeme cucat. Nevím, nerozumím tomu. Tak jsem musel každou tu stránku uložit do offlineu a on vytvořil nějaký skript, který si z FTPka vybral ty data a natáhli jsme tam. Takže aspoň tak, protože těch her, které jsou na Steamu, je tuším přes kolem 600 možná. A dělat to ručně všechno, to bych asi nad tím strávil zase dost času. Pak samozřejmě můžete hledat podle typu multiplayeru, podle distribuce. Nově máme podle stažení, takže můžete si vyfiltrovat hry, které mají na Visionu demo, nebo plnou hru, nebo manuál, anebo soundtrack. Což je teďka taková novinka, takže můžete si prostě vyfiltrovat hry, které mají plnou verzi ke stažení zdarma a vy si můžete normálně stáhnout od nás. Nově tam taky můžete filtrovat studentské hry, takže se můžete podívat, v jakém roce jaká studentská hra vyšla. Dále tam jsou hry, které byly vytvořeny na Game Jamu, takže můžete filtrovat i hry na Game Jamu. V poslední době těch Game Jamů je hodně, takže jsem tam ještě všechno nedostrkal, ale je tam jako už jich docela dost. A poslední je podpora ovladače. A to je asi tak všechno, podle čeho ty hry můžete filtrovat, když budete něco chtít hledat. Vlastně celý ten koncept toho Visionu, proč to vlastně děláme, nebo to, je, že já bych chtěl, aby ten archiv byl vždycky zadarmo, vždycky pro všechny, a aby ty metadata, které tam já usilovně cpu, aby právě sloužily k tomu, aby si lidi mohli filtrovat, když budou něco hledat, když budou vzpomínat, když budou něco studovat. A tohle je vlastně jedna z těch nejdůležitějších věcí toho webu, kdy vy si můžete prostě najít jakoukoliv hru, buď z dětství, anebo můžete studovat to, co se dělo dřív. No. Nová sekce, herní vzdělání, tady s Vojtou a s herním klastrem, jsem vytvořil na webu samostatnou sekci, kde vlastně máte přehled škol, oborů a kurzů. Můžete si filtrovat ty obory a školy podle měst nebo podle dosažené profese. Dále tam jsou řazeny i ty studentské projekty, které se řadí k daným školám, takže v ideálním případě, až tahle sekce bude úplně naplněná, teď tam máme nějakých 138 studentských her, těch bude daleko víc, i tak, jak bude fungovat samotný Lektvar, který je projekt tady Vojty, který bude shromažďovat právě ty studentské hry, tak si každý, buď to budoucí student nebo zájemce, může zjistit, na jaké škole se dělají jaké hry a může se podívat a lehce prostě si tu hru vyzkoušet, zahrát a to. Tahle sekce by měla hlavně sloužit pro studenty, kteří prostě přemýšlí, že by začali dělat hry, neví v jakém městě, nemají ty informace takhle ucelené na jednom místě a můžou si tam podívat. My tam máme některé funkce ještě skryté, ale třeba jedna, která tam bude, je to, že na každé škole bude zobrazení i vývojáři, kteří tam učí. Člověk si bude moct prokliknout na samotného vývojáře a podívat se, na jakých hrách pracoval a třeba to může být možnost, jak se rozhodnout, kam ten student bude chtít jít. Jinak tady k tomuhle se ještě vrátím. Ta funkce tam je, ale není udělaná, protože to časově momentálně nezvládnu udělat. Protože vlastně o ten samotný archiv a ten obsah se starám jenom já. A je tam funkce, kdy vlastně u každé hry budou vypsaní samotní tvůrci, tak jak je to jak třeba na Moby Games, kdy prostě podíváte se na Mafii a budou tam všichni, co na ní dělali. Jo? A ten import tam je, že bych to musel vypisovat v Excelu, na importu do Visionu a už se tam bude zobrazovat. Ta funkce tam je, ale je to strašně nadlouho a ještě jsem se do toho nepustil. A jako plánuju to, ale to se ještě musí něco změnit. Nově tam máme taky sekci události, kdy archivujeme herní události, které se dějou a zase tam funguje nějaký filtr, kde si budete moct filtrovat, nebo si můžete filtrovat události podle města, podle roku, takže tam vidíte i události, které byly, je to stále dostupné.
ty události se dějí pořád průběžně a často se na to zapomíná a když něco člověk chce najít, tak už to nikde není. Takže proto i archivujeme události. Beta je tam napsané proto, protože jsem jich tam zatím zveřejnil pár, ale v administracích mám ještě víc, ale musím to zkompletizovat tak, aby to bylo prostě pěkné. Články. Na Visionu máme i články, které buď píšeme my, nebo publikujeme různé PR články od studií. V tuto dobu tam máme od roku 2019 přes 676 článků a 649 krátkých zpráv. Jsou tam rubriky vzdělání, herní laboratoř, vývojářské deníky a nebo klasické články. Je to takový jako benefit navíc, jo? Není to priorita, ale vlastně proč ne, když tam prostě píšeme o těch hrách. A měl jsem pár redaktorů, se kterým jsem aj platil za články a akorát všichni pak začali studovat třeba dvě výšky naraz, takže už přestali psát. Textové rozhovory, děláme i textové rozhovory, nejenom videorozhovory. Textových je tam přes stovku, většinou to děláme na bázi 5 otázek na tvůrce. Vždycky aktuální projekt, který zrovna mě zaujme, vyjde ven nějaká informace, tak se snažím vždycky nějak jako oslovit toho vývojáře a položit mu takhle rychlých 5 otázek o tom projektu, tak, aby to nebylo složité nebo dlouhé na čtení, a zároveň ta informační hodnota tam byla a zase to někde zůstalo v online. Jaké máme plány do budoucna? Chtěli bychom postupně doplňovat dál data ke stažení, takže plné hry, dema, staré soubory, patche, všechno, co prostě kdysi už vyšlo a teďka už to buď nejde najít. Tady je dobré říct, že vlastně tím, že já jsem se tím zabýval už od roku 2003, tak už tehdy jsem si všechno stahoval, protože jsem to archivaření mám jak v sobě, takže mám docela dost dat z dřívějška, které nemají sice žádnou strukturu, jsou ve složkách, je to strašný bordel, ale jsou tam věci, které už teďka nejdou najít. Jo? V průběhu toho celého archivaření, co to dělám, tak zjišťuju, že vlastně spousta věcí z toho internetu mizí. A stránky, ze kterých jsem třeba vycházel nebo jsem hledal, před 3 lety byly, teď už ty stránky nikde nejsou a fakt musím vědět dobře, kam jít. Zásadní věc je i to, že to se vrátím zpátky, když na Visionu dávám nějakou informaci, tak se snažím vždycky získat, ověřit aspoň třeba ze 3 zdrojů, tak abych věděl, že ten datum vydání, který tam udávám, je fakt jako pravdivý. Věřím tomu, že tam samozřejmě jsou nějaké chybičky, ale snažím se to procházet a hodně mi i pomáhají samotní uživatelé toho webu, kteří tam chodí a píšou mi třeba tady máš překlep, tady máš tohle. Samozřejmě to se děje. Chtěli bychom strašně vydávat fyzicky limitované edice her. Se spoustu vývojářema, s kterými jsme v kontaktu, si píšeme a jestli znáte, jak X-Zones dělá tu edici českých her, takové ty knížičky, tak bychom chtěli tak dělat takové krabice a chtěli bychom třeba dělat nějaké bundly nějakých prostě her českých tvůrců, kteří tu hru dělají sami, kteří prostě, když jim řekneme, jak chceme tolik kopií, vydáme to takhle, tak oni nám ty kopie dají, nemusíme řešit žádné prostě složitosti. A popravdě z hodně vývojáři jsme už jako nějak domluvení, ale je to asi otázka nějakého budoucího času a chutí do toho jít, ale chceme to. Dále chceme určitě archivovat deskové hry, protože deskovek je tady spoustu. Češi dělají hodně deskovek, studenti dělají hodně deskovek a chtěli bychom to prostě archivovat, je to super. A ten admin toho Visionu je na to poměrně dobře napřipravený, takže to by nebylo jako. To si myslím, že to bude jedna z hodně blízkých věcí, protože to není nic složitého. Určitě chceme podporovat herní vzdělání, chceme navštěvovat školy, chceme točit videa se školama, chceme dělat rozhovory se studentama, chceme prostě
podporovat tady ten sektor a těšíme se na to, že prostě těch studentských her bude víc a víc a budeme se moc v tom prohrabovat. A poslední bod je tvořit videa, videorozhovory třeba na nějaké pravidelnější bázi, tak, aby jsme mohli já s Michalem, kteří vlastně normálně pracujeme a tohle děláme prostě po večerech, tak aby jsme měli víc času na tohle, aby jsme mohli víc času věnovat tomu, co chceme, než tomu, co musíme. To se váže právě nějaké financování, které bychom rádi někdy získali, tak, aby jsme prostě náš čas, který tomu věnujeme, měli zaplacený a tím pádem jsme mohli prostě být v klidu a mohli jsme ty věci dělat víc profesionálně a na častější bázi. Teďka vám ještě řeknu, kdo na tom pracuje. Jsme tři. Já, Mirek, dělám vlastně veškerý archivační obsah, takže všechny ty karty her, všechno, co tam je, tak to dělám já sám. Michal, ten se věnuje veškerému videoobsahu, točí rozhovory, takže se vždycky připravuje na každý rozhovor, kam jede, takže dělá velkou rešerš, zároveň to i střihá a zároveň zastává funkci šéf-redaktora. Vanda, což je moje manželka, dělá veškerou grafiku, veškerý design a je velký takový jako vysekávač takových těch mých bláhových plánů a snů, kdy řeknu, že tam chci tohle a ona řekne, že to je prostě blbost, že by se na těch stránkách, že by se tam nikdo nevyznal a ona to buď to předělá tak, aby to vypadalo pěkně, nebo aby to lidi vůbec pochopili. Takže my jsme jakoby takové hlavní jádro, pak je prostě programátor, který ale tady není, protože mu za to platím. Fakturu mi neposlal od roku 2019, když jsem se optal, co tam mám, tak mi říkal něco přes 80 a bylo to někdy před rokem, takže jsem zvědavý, co to bude teď a jestli budeme si muset vzít hypotéku nebo něco, uvidíme. Jinak tady ten Havran nám dělal ENIAC, nevím, jestli ho znáte, je to vývojář, je to ilustrátor, je to já komiksy, je to Slovák. Udělal nám tady toho Havrana, ve kterém jsou vlastně vidět různé české a slovenské hry. To je taková zajímavá věc. My jsme kdysi začali oslovovat nějaké vývojáře, kteří se věnují grafice, spíš jako výtvarnu, aby nám vytvořili nějaké zajímavé Havrany. A těch Havranů máme teďka kolem 10, které nám udělali většinou zadarmo. Myslím, že zadarmo většinou. A jsou to moc pěkné prvky, které chceme v budoucnu využívat. Využívat je z toho, že vlastně každý ten Havran je úplně jiný, je v jiném duchu. Vždycky naráží i na nějakou třeba českou hru. A myslím si, že třeba v budoucnu by mohla být i nějaká prezentace, jako nějaká přehlídka nebo tady těch Havranů docela cool, protože některé jsou fakt pěkné. A třeba tady ten to Eniaka je, když se na to díváte, na lepším rozlišení, tak je to jako fakt jako pěkné. Jinak ty Havrany můžete najít na stránkách Visionu. Konec diskuze pivo. Pivo proto, protože jsem ho dlouho nepil. A 11.36. K obědu ideál. Diskuze, kdyby vás něco zajímalo a myslím, že to je konec, takže vám všem moc děkuji, že jste si udělali čas takhle v sobotu. Doufám, že vás to bavilo, doufám, že půjdete někdy na stránky Visionu, že si tam zkusíte něco najít. Kdybyste našli nějakou chybu, budu rád, když mi napíšete. Když budete vidět o hře, která tam není, tak mi taky napište, budu rád. A děkuji. Havran, protože jsme vlastně, ta Vision byl původně fanstránka toho RPGčka Vision, co mělo víc v Altaru, co dělal Vláďa Chvátil, a to bylo vlastně fantasy. A oni měli takové, jakoby, poslali nám nějaké screenshoty a tam byl nějaký Havran a ten motiv jsme tam nějak jako převzali vlastně díky tomu, že to byla vlastně jako fanstránka té hře. A když jsme to teďka oživili v tom roce 2019, tak vlastně ten Havran tam prostě musel být zpátky, protože mi to jako ten projekt si to zasloužil. Ale že k tomu se vrátím, že což hodně oceňuji od Altaru,
tehdy vlastně, když dělali tu hru, tak jsem se o to hodně zajímal a Vláďa Chvátil mě pozval k ním do Altaru a tu hru jsem si mohl zahrát v době, kdy byla v nějaké předprodukci, nějaké demo. A pak jsme šli na pivo, což myslím, že mi nebylo 18, což bylo zajímavé. A ujel mi autobus, tak jsem mohl spát u nich ve studiu v Brně, na zemi, v místnosti, kde chodili novináři. A rád na to vzpomínám. Takže Havran je proto, protože se objevoval v té hře, kterou Altar dělal. Prosím, mám tady takový témata. Mě zajímalo to první, vlastně, že koukám, že tam je hrozně moc kontentu a že to děláš celý sám, to je jako klubokům. Tak vlastně, já jsem si přemýšlel, že bys za toho víc zapojil tu komunitu. Vlastně teď říká, že napište mi, když něco, tak vlastně si to dá třeba rovnou na ten web, že lidi by mohli rovnou přispívat ty hry, to byste třeba neprůvoval, zapravoval, zapojil tam místo komunitu. Jo, nad tímhle jsem přemýšlel samozřejmě, funguje tak třeba databáze her, co dělá Marek Zeman, který je ze Zlína taky, takže my máme ve Zlíně takové prvenství, že děláme takové databáze archivy. Samozřejmě, kdyby to dělala komunita, tak bych to musel kontrolovat a ztratil bych tu kontrolu. To jsem nechtěl, protože jsem chtěl udržet zároveň nějakou kvalitu toho těch informací. Takže, a hlavně jsem nikdy neměl tak velkou komunitu, která by mi takhle jako moc pomáhala. Ale asi myslím si, že by se to už jako nezměnilo, že to mapování jako docela zvládám. Ale samozřejmě je to časově náročné, ale hlavně z těch důvodů, abych udržel tu kvalitu a věděl jsem, co jsem tam dal a že si za tím můžu stát. No. Že to je asi. Ještě to druhý téma, jenom jak jsi říkal, že už nějaký ty staré webové stránky, že už nejsou accessible, tak existuje skvělá služba, možná jako archivář znáš, archiv.org, webarchiv, že jo, tam jsem jak doma, no. Tam jsem jak doma a tohle je fakt dobrá služba a ještě je dobré, když si člověk pamatuje, jaké ty weby byly před 20 lety a může tam prostě psat ty domény přímo a prolinkovávat se dál a v tom obsahu se prostě tam prokousávat. V podstatě bez téhle služby bych spoustu věcí nikdy nezískal, nikdy. Jo? A díky za ňu, nechápu, jak to někdo dokáže udělat, nechápu, jak oni můžou prostě tam nacucávat celý ten internet. Ale je to super. Internet archive? No, je to celý, že úplně všechny české stránky, všechno. No, existuje česká služba, že to má Národní knihovna, to se jmenuje Web Archiv. A to zase sklízí každý pondělí. Jo, jo. My jsme oni mě oslovili sami o sobě a vlastně Vision je archivovaný přes právě českou tu Národní knihovnu. Mě by zajímaly ty prototypy, protože třeba vlastně na fakultě či v té akademické sféře narážíme právě na to, že spoustu věcí do výuky najde už jenom u vás. Kde to vlastně už není. Nápady taky jsem měl, ale všechno to ztroskotalo na tom, že vlastně ty studia, jako víc třeba takový jako nějaké rozhovory jsem vedl s Bohemkou, kdy jsem jim říkal, mohli byste mi dát všechny videa, které jste vydali ke svým hrám, všechny verze tady tohoto, a oni, no ale my nemáme žádný archiv. A oni by museli nějakého zaměstnance dát, aby to začal někde dávat, a ten říkal, my máme nějaké hard disky ve sklepě, v Míšku, někde v Praze, co si tamto. A vlastně rok jsem si s ním psal ohledně těch informací a nikdo nebyl schopen mi ty informace dát. Jediné, co mi prostě řekli, dáme vám klíče na všechny hry, které máme jako na Steamu a to, což jsem stejně většinou už měl.
ale jako ty prototypy, my tam mám vlastně ve filtru si člověk může vyfiltrovat prototypy. Jsou tam teďka převážně hry z posledních dob, kdy prostě třeba různé studentské hry nebo tak, když prostě uvedou, že je to prototyp, tak já to tam prostě dám. Když to tam není, tak já to tam prostě ty prototypy nedávám. A o těch velkých studiích si myslím, že je to jako hodně na dlouho, hodně moc úsilí a to já radši budu věnovat to úsilí tomu mapování, jakoby tomu, co vím, že mi tam jako chybí, než prostě si psat prostě třeba 50 milionů dolarů, ale to vlastně zajímavé. Pavel, to je právě na tom hrozně zajímavý to, jakým způsobem oni sami by ty data jako sehnali, protože třeba když jsem dělal remake Mafie relativně nedávno, to asi taky nové data, tak já jsem v tu dobu psal zrovna text o videoherních mapách. A potřeboval jsem mapu závodu ještě toho závodního okruhu Mafie. A přišlo mi, že to bude strašně snadno dostupná věc, protože když dělají ten remake, tak to musí jako určitě mít. A vlastně to nikdo neví. A oni sami vlastně neměli žádný data, za kterých by to šlo vlastně dostat. A i pro ten samotný remake, když je někdo propil s člověkem, který to vlastně dělal, tady ty shodovokalosti na raději studuje jako na fotoreli, tak oni to vlastně ripovali jako z té normální hry, snažili se to nějak jako upscalovat, downscalovat bez nějakých deformací po prostorově. Ale i to je na nich vlastně zajímavé, že oni si naarchivovali spoustu věcí a pravděpodobně to bude po nějakých jedincích, v bukví, jaký podobě. Ale už je to, že se vyvíjelo někdy takovýmhle způsobem, je strašně zvláštní. To je jak s tím visionem v tom, prostě jak jsem přišel ty zálohy, jako já, mě nenapadlo před těma, já nevím, 15 lety dělat nějaké zálohy a ti vývojáři to stejné, prostě oni to, ty hry ty dělali, vyšla a konec. A teďka, když se na něco jich prostě ptáš, třeba když Míša dělá nějaké ty rozhovory a pak chceme nějaké třeba videa do těch rozhovorů na prostřihy nebo ty hry, které, jako, které tam mluví, nějaké prostě obrázky nebo něco, tak oni prostě prohledávají sklepy a staré harddisky a staré CDčka a říkají prostě, já nevím, asi jsem to vyhodil. Prostě, že to už nemají, no. Takže a čím ten čas běží, tak tím vlastně těch informací, které budeme moct najít, bude mít, protože ti lidi se pětkrát přestěhují mezi tím, pětkrát vyhodí všechno, co měli ve sklepě někde do popelnice a prostě ty materiály se ztrácí a to je vlastně taky ten důvod, že bych vlastně fakt na ten vision chtěl spat všechno, co najdu, aby to prostě, až to někdo bude chtít hledat, tak to tam najde, a ať si s ní dělá, co chce, jo, ať si to prostě zkoumá, ale prostě zachovávat ty věci, no. A jak moc třeba v rámci nějaký aktivizace prostě uživatelstva chce nebo nechce tam přijde nějakou pozici, nějakou hodnocení? No, uživatelské prostředí tam je, já jsem o něm moc nemluvil, protože to je taková jedna z mála dotažených věcí z toho důvodu, že programátor to jako úplně jako neschvaluje pro mě, jako, že to je nějaké komplikované. Máme tam funkci srdíčko, v každé hře, že můžeš dát srdíčko a je to vlastně, pak z toho můžeme udělat takovou jako malou statistiku, jak uživatelé hodnotí hry, takže můžeme vyhodnotit jako srdíčkově, kolik srdíček, jaká hra má nejvíc srdíček. Ale uživatelé tam můžou dělat jiné věci, můžou na Visionu dělat to, že si vytváří vlastní sbírky, to znamená, že si můžeš tam vytvořit sbírku her, které jsi hrál, her, které chceš hrát a podobné věci nebo oblíbené herní studia, ale to je tak asi jako všechno, co tam teďka ten uživatel může dát. Jako hodnocení třeba od 1 do 10 tam nemáme a bylo by to určitě zajímavé potom třeba do nějakých statistik, ale je to komplikované udělat z toho důvodu, že bych musel asi najít asi dalšího kodéra a na to bych asi zešedivěl. Ten nějaký newsfeed, jak jsme viděli na tom prvním webu, nevím, jak se jmenovala Krajina příspěvků, nebo pravý sloupec, to tam je, zahrnul se to nějak? To jsme předělali do krátkých zpráv a je to vlastně samostatně klikající prostě sekce, kde máš krátké zprávy pod sebou a na vrchu máš filtr, kde si můžeš filtrovat podle roku a podle toho, jestli ta krátká zpráva je o české nebo slovenské nebo československé hře. Já jsem se tam snažil i zpětně z toho původního Visionu dávat ty informace, které mi tedy dávali ti vývojáři a antidotovat. Takže když se tam podíváš, tak je tam jako třeba informace třeba z roku 2006-2007, ten, jako aby to jako bylo v to, ale to je asi tak všechno. Když jsme se
absolutně nezjistitelné. Tohle všechno bylo vytištěné vlastně v těch průvodcích, nebo to člověk zjistil v těch manuálech. Takže třeba na západě se často musel koupit obě věci, že se koupil hru a musel si k tomu koupit vlastně knihu, jako jak jsou strukturovaný levely, kde v těch levelech hledat secret, co ten secret vlastně znamená. Protože ty informace nepředávala ta hra, nepřemýšlelo se takhle nad těm hrami. A tím pádem vlastně návod, a myslím si, že je spousta, zejména historických českých her, ale vlastně současných. Dokonce si troufám říct, že studentsky to potřebují možná všechny. Nějakým způsobem komunikovat s těmi lidmi, ať už formálně nebo neformálně, ale jednoduše komunikovat. A ty návody to nějakým způsobem patří. A zároveň je to taková docela zvláštní scéna, kterou si chci rozhodnout i ty publicistiky. Co vás vlastně zajímá v rámci toho archivu? Je videoherní publicistika, která se tady udává. A s ní spojený eventuálně třeba návod. Protože to je taky vlastně od vás. Protože vy přesahujete trošku víc do té videoherní kultury jako takový. Takže jaká je ta hranice, kam se ještě necháte strhnout? No, jako mít 10 zaměstnanců, kteří by mi dělali to, co bych chtěl, tak bych do toho asi šel, ale jako vzhledem tomu, že to fakt jako děláme jako takhle ve třech, tak tohle je něco, co jako vypouštím, protože to jakoby ne, souvisí to s těma hrama, ale nesouvisí to jako přímo, jako že to prostě o nich někdo psal. Ale třeba, jak jsi mluvil o těch manuálech, které byly dřív u každé hry, tak teď jsem třeba zažil takovou vtipnou historku, jak samozřejmě mám ten fyzický archiv a občas ještě chci něco koupit, jakože něco nemám a jakože jich nemám ještě hodně těch her. Ale dneska něco koupit za peníz rozumný je nemožné, jo. Ti lidi s tím strašně kšeftujou. A teďka mě oslovil jeden pán, který našel ve sklepě CDčko Leto s Oscarem. A nabídl mi ho za 5 000, já jsem ho překecal, že jsem ho koupil za 3,5. Za týden mi napsal, že našel manuál tomu Letu Oscarem. A říkám, super, tak jo, koupím. Tak třeba za 500, ne? A on, taky za 5. Já říkám, že já jsem koupil už to CDčko a to je k tomu, takže jako by se dalo brát, jako není to v krabici, tohle. A on říkal, ne, to já dám na úkro radši, to já jako prodám prostě tohle. Má to tam pořád za 3,5 teda už, ale tak to teďka funguje s tím, když třeba chci fakt něco sehnat, tak to prostě neseženu a když jenom kvůli tomu, že ti lidi za to jsou extrémní jako balík peněz, což chápu, protože jako kdyby tady nebyla taková poptávka potom, tak samozřejmě ta nabídka by nemohla být takhle vysoko. Jo, když pak prostě někdo má doma Vietkonga a podívá se, že ho někdo vydražil na aukru za 42 tisíc, tak je jasné, že už ho nikdy nebude chtít prodat levněji nebo bude ho chtít prodat ještě víc třeba. Jo. Takže s manuálama jsem se takhle rozloučil a když nemám a oslovuju pár sběratelů, s kterými jsem v kontaktu samozřejmě a jeden sběratel mi slibuje už 2 roky, že si koupí skener a druhý sběratel si ho koupil, ale nemá čas skenovat. Takže takhle nějak třeba doplňuji aspoň ty manuály. Třeba je propojit. Můžeme dát hypotetickou situaci, dejme tomu, Amanita vydá nějakou hru. Jak to funguje od chvíle, kdy se o tom dozvíš? Je to venku, ta hra. Jaká je její cesta do archivu? A v době, kdy se už nedělají fyzické kopie, co se děje s tou kopií té hry? V fázi, dejme tomu, toho release prvního. Když Amanita vydá hru, tak už o ní dávno víme o většiných studiích, protože vlastně sledujeme i hry, které jsou ve vývoji, takže člověk se tam může najít hry, které jsou už ohlášené. O spoustu her třeba víme, protože nám to ti vývojáři řekli, ale že to není jako ofiko, tak to prostě třeba nezveřejňujeme. Ale víme, že už tam něco dělá, takže se jako na to dokážeme připravit. A tím pádem, když Amanita vydá hru, tak my už tam máme tu kartu, tak já jenom tam prostě předělám, že už jako vyšla, že se dá stáhnout. Povětšinou si ty hry kupuju za své peníze ze Steamu, nebo mi ten vývojář ten klíč dá. A to je jediný způsob, jak tu hru získám, takže já si ji koupím na Steamu, nebo oni mi dají klíč, stáhnu si ji do počítače, archivuju si ji na svůj hard disk a to je jediná verze, kterou jakoby já mám fyzicky jako na doma. A co jsi ještě chtěl dělat? Takže ten fyzický archiv, má třeba Národní filmový archiv, 35 kopie filmů, který skladuje nějaký skladek Zorově, dejme tomu. Tak ty máš asi na hard disku. A jak máš kopii hard disku?
mám několik harddisků, protože jsem chorobně jakoby tím zálohovat a zrcadlit a všechno. Těch harddisků mám několik a moc. Jako mám to zálohované a můj archiv teda hlavně v našem obyváku, který mám jako tam, jak byla ta fotka, tak to je vlastně z našeho obyváku a je super, že když prostě fakt něco nevím, nebo si v tu chvíli nemůžu něco vzpomenout, tak si jdu, vytáhnu si tu hru, vytáhnu si manuál a podívám se třeba, kdo na tom dělal, když potřebuji třeba zjistit, kdo na jaké hře dělal a tak, a nechce se mi to prostě hledat na Moby Games nebo tak, tak je pro mě rychlejší si tam šáhnout. Je to obrovská výhoda a jako já jsem otevřený třeba tomu, že v budoucnu, až někdo přijde, až přijde stát, tak bude říkat, chceme to tady archivovat. A tak já klidně ten archiv jim nějak samozřejmě nedám, ale prodám. Takže... No, tam je právě dochází to, že právě ke spojení FAMU a Národního filmového archivu. Tam vlastně chtějí nějaký typ digitálního obsahu archivovat, je to spíš intersekce ne archivu tohoto typu, ale z toho archivace digitálního obsahu. Samozřejmě jde to specifikovat ještě trochu jinak, říkám, to je obecně. To znamená nějaká státní podpora už tam funguje, protože ty instituce vlastně je to jejich primární životoschopný mechanismus, se na to projektu zapojilo. Jakým způsobem se třeba snažili nebo nesnažili dostat to státní podpoře na něčeho? Ty narazíš na Jardu, jak oni to tam... No, tak já jsem jim samozřejmě všem psal, protože jsem to zjistil taky, že si žádají ty peníze na tu archivaci a oni mi nikdy neodepsali. Takže nevím, ale teďka v Praze probíhala nějaká konference, nevím, jestli to byla střední Evropa, ohledně jako archivaření a Jaroslav Švlech, tak tam právě hovořil a zmiňoval Vision Game. A já jsem tam teda nebyl, jenom jeden člověk, který tam byl, tak mi psal, že tam pěkně o tom mluvil, ale třeba konkrétně mě nikdy jako na nic neodepsal. A nějaká jako podpora, nějaké jako dotace se snažíme. Jednali jsme, Míša byl na ministerstvu kultury, s Czech Investem jsme jednali, s UTBčkem, s různýma, jako všechno. Všichni jako říkají, je to super, co děláte, ale teď tady není nic, jako kdybyste mohli získat peníze. Jediné co, tak jsou vlastně ty kreativní vouchery, které vypisuje Praha. A myslím, že buď ještě nevypsala, nebo jsme se o toho nějak jako nezajímali, protože tam jsou nějaké, jakože třeba 100 000 nejvíc, nebo něco takového. A jako byl by to plán, jak získat finance, ale spíš teďka jsme se rozhodli oslovovat ty velké studia, které jakoby mají zájem o to, aby tady prostě byli studenti, aby tady prostě byli lidi, kteří se o hry zajímají a aby někdo jakoby tady tu historii mapoval, protože oni si to tak jako podcení. A první jako taková vlaštovka je právě Bohemka, která nám slíbila na příští rok nějaký sponzorský dar na archiv a chtěli bychom tak určitě oslovit i další studia a z toho poskládat nějakou sumu, s kterou budeme pracovat, případně oslovit třeba dobrovolně, jakože kdo by chtěl z řad návštěvníků prostě nám nějak pomoct, ale to zatím něco, co neradi bychom dělali třeba nějaké jako startovat hry a takové ty kampaně, jakože to jako vybírat, protože mi to přijde jako škemrání, jakože za to by měli platit ty studia, protože opravdu jako nejvíc toho by ten benefit měl, že jo. Oni třeba, tady se organizuje Czech Game Weeks, což je vlastně akce, kde jsou všechny československé hry prostě upřednostňovány na Steamu, že prostě Steam je, že tam týden jsou jakoby prostě na hlavní stránce a ty studia to mají zadarmo a prodají strašně moc, tak a ti, co to dělají, tak to dělají zadarmo. Tak prostě podle mě by měli ty studia z toho výdělku třeba něco dát těm lidem, co to dělají pro ně. Jako je to asociace, ale spousta lidí pro tu asociaci to dělá zadarmo. A tím, jakoby, tím si myslím, že ten archiv by mohl financovat právě ten soukromý sektor, ty studia. Mám ještě dotaz na to, že možná opravdu stoupají ty ceny těch fyzických podmínků. A takový filtr, který jako ono by se nebylo co filtrovat, ale možná to přijde zase. Protože
jistý době byl největším vydavatelem na našem území právě Bohemia Interactive. A spoustu ostatních her taky mám tady jako vydavatele, kteří vlastně zase vydávali do toho stánkového prodeje. Vím, že spousta her vlastně šlo potom vektoru do toho stánkového prodeje. A to vydavatelství samozřejmě tím, že se vrátila v dnešní době doba vydavatelů a distributorů, a je to vlastně zase zpátky pryč z takového toho jako indie jako marastu. A ty distributoři z toho už začínají zase přehrabovat, tak jak to dělali vlastně dřív. Nelze vyloučit, že někdo z těch českých vlastně novinářů má ambice se zase tím vydavatelem vlastně stát. Jestli to tohle není vlastně taky takový bod, který je jako historicky docela zajímavý, protože neznáme jako studia třeba nebo jako firmy, ale byly vlastně pro naše území ty vydavatelé, když člověk má tu fyzickou kopii té hry, tak je to jako jiná kopie, než vyšla prostě kdyby za hranice, a byť je to ta stejná hra zahraniční, ale je už takovaná tím Bohemia Interactive. To je taky jako drobnost vlastně v tom kontextu toho, co se tady událo. U té Bohemky je zajímavé, že nevím, jak tady jakoby, teďka by to mohlo... Oni jako byli schopni vydávat nějaké hry fyzicky, ale třeba když Original War, ta strategie, o které jsem mluvil na začátku, tak měla vlastně výročí 20 let a Bohemka vlastně vzhledem tomu, že skoupila pak práva na ty hry od Altaru a to, tak to vlastně teďka ona. A vlastně tedy tam pracoval Peťa Poláček a oni chtěli jako vydat fyzicky jakože Original War 20 let, prostě limitovanou edici, prostě fakt pro lidi, kteří to prostě milují a koupí si to. A já jsem se to teda dozvěděl až zpětně, že to nevyšlo jenom proto, protože oni nedokázali nikde v žádném archivu najít prostě ten cover z původní hry. No, oni to prostě nikde nenašli a já jsem mu říkal, a proč jste nenapsali Tomášovi Kučerovskému, který to prostě dělal, ten by to určitě někde našel. A on to nikoho už jako, jako dál u nikdo jako nepátral. Oni to nenašli, tak se to nevydali. Já jsem to dostal, když jsem vlastně po 2K chtěl Flying Heroes krabici. A mě vlastně nikdo už neměl. Nikdo ani vlastně neměl data takový, který by se dal vlastně z toho získat. A myslel vlastně jsem to spáněl někde na eBay. A chtěl jsem to měnit docela intenzivně, a mě pak asi za 3 měsíce přišli a přinesli mi ten key art vytištěli na velkým obrazu. Já bych měl takový dotaz, takový pesimistický, ale vlastně v tomhletom smyslu se hodí a zajímá mě, jsme tady viděli nějakou jako práci, úsilí a veskrze i v tom posledním slajdu, jakože to je spíš taková jako vize a zábava a rodinný podnik, ale přemýšlíte nějakým způsobem, jak vlastně tuhle tu práci pak předat dál, nebo kdo, nebo co se stane. Jo, dneska ten trend, jakože vznikne galerie, bohatý pán se rozhodne z ničeho nic, že si založí prostě věc a pak už se to nelíbí, zase něco jiného a v tom marastu, co se děje, tak jestli není zase jako dobrý věřit nějaké instituce a nějaké kolektivní jako vědění a názory. Jak se na tohle díváte jako do budoucna v tom, že to přišlo, že to je jako úzce, jako ta večerní zábava s tím, jako, že zatáhnu do toho kámoše a rodinu. Tak když se to, kdy to přeroste, jo, v nějakou... Jako určitě nad tím přemýšlím, že kdyby mě zítra přijelo auto, tak asi nikdo nezaplatí fakturu za hosting a tím pádem web bude pryč. Ani toho programátora, jo? Ten jestli už to má z toho papíru, tak... No, ten si mě nic neudělá, já změním heslo. Ne. Jako přemýšlím nad tím. Napadlo mě nějaká neziskovka, jako nějaká organizace, která, kde bych jakoby, třeba by se starala za to, že by měla peníze na to, že by platila právě tady ty provozní věci, aby ten web fungoval třeba 10 let, když tu nebudu. A samozřejmě, pokud by přišla organizace, jo, třeba Český národní archiv nebo nějaká jiná organizace a řekla by, my o to máme zájem, my to budeme nějak jako to, tak samozřejmě se rád na něčem domluvím a nedělám to. Nestarval jsem nad tím roky jenom proto, abych jako zabíjel svůj čas, ale aby pro mě něco zůstalo. A chtěl bych, aby ten archiv se furt transformoval podle doby a ty data tam prostě furt byly, ty metadata, které jsem tam doplnil. A až jednou prostě někdo větší řekne,
prostě tohle vezmeme a budeme to dál rozvíjet ve větším nebo líp, nebo prostě profesionálnějc, tak já mu to rád předám. Řekl podle doby, ale archiv je nadčasová věc, ne? Podle doby myslím, jakože, aby ty funkce toho, aby ten web fungoval responsivně. Jo, před 15 lety jsme neřešili, jestli web funguje na mobilu, protože nikdo na mobilu na web nechodil, ale teď prostě na to chodí a lidi mi píšou, no, to je nějaké rozházené na mobilu. No. Takže jako plány určitě budou a to, já, to všechno jako vyplývá z toho, že se pro mě je důležité, že se to děje a to ostatní jako se pak nabaluje. Spoustu lidí jsem potkal, právě třeba Vojtu, jenom díky, že tady tohle dělám a tak to funguje do teďka. Je to velké jako lidi, které to přitáhne, tak je to přitáhne a jsem s nimi v kontaktu a prostě nějak jako by na tom budem pracovat. A já myslím, že ta budoucnost je velká a hlavně ten potenciál, co tady máme, je obrovský, protože úplně na začátku do teďka se fakt řeší školy, střední školy, řeší herní prostě vývoj, herní vzdělání, je to prostě úplně jako, si to užívám, že teď prostě děláme něco, co tady do teďka nějak jako úplně jako nebylo. A je to pořád na začátku. A jsme pořád na začátku, což je super, protože teďka jsme na začátku a za 10 let budeme... Zase na začátku. A pak za... Betě na začátku. Beta, ano. Je to furt betě. Je 2.0 beta. Ano, ano. To beta tam bude ještě hodně dlouho. Můžeme s tím vám předávat prostě. Já myslím, že ve chvíli, kdy 99,9% her, které vycházejí, jsou v alfě, může být jakýkoliv web v betě. svůj pík zažiju v té betě, že? Přesně tak, přesně tak. Jak vnímáš ten rozdíl mezi archivářstvím jako takovým a tou propagací, protože se bavíme o tom vzdělávání a tak. Ale přece jenom marketing, vzdělávání, archivace jsou vlastně tři různý, i když je to spojení nároby. Takže... Já bych neřekl, že se nějak propaguju, spíš jako si vytvářím komunitu lidí. Ne, já myslím ty propagovat ty hry jako takový. Že víš, že třeba nesouhlasíš úplně s tím, že některá hra je dobrá. Tak to myslím jako subjektivně. Tím, že jsi šéf archivu. Jenže ty zároveň musíš být jako archivář na straně a archivovat všechny, ale zároveň máš web, který hry propaguje. To znamená, dáváš jim nějaký spotlight. Jo, ale já ale nehodnotím ty hry. A hlavně pro mě ta hra, mě je jedno, jestli blbá nebo dobrá. Mě zajímá jenom, jestli prostě byla vyrobena v Česku nebo na Slovensku a tím pádem ji prostě přidám. Ale já jako je nesoudím. Samozřejmě jsou hry, které si radši zahraju, typy her, a hry, které třeba si zahraju jenom proto, aby udělal ten screenshot, ale vůbec to jako nějak nesoudím a jsem prostě jako archiv. Na druhou stranu, abych to ještě problematizoval, se znáš třeba s Vojtěchem. A tím pádem, vzhledem k tomu, že třeba Vojtěch má nějakou hru a napíše ti, že chce třeba publikovat článek, tak to uděláš. Ale lidi, co tě neznají, tak vlastně tu možnost nemají úplně. Takže jako ten marketingový level. Jo, jakože já propaguju nějaké hry víc, nebo některé méně? Vlastně jo. Bo jo, funguje to tak, že můj e-mail je všude, můj kontakt je všude a kdo chce, tak ať mi napíše a když mi napíše, tak já mu rád pomůžu. Hlavně třeba ti malí vývojáři a kohokoliv budu rád propagovat, ale nesoudím, jaká ta hra je, ale prostě když mi napíše kluk, který udělal prostě první mobilní hru a já to přidám na Vision a napíšu, dějte právě vyšla tato hra, tak jako je to super a zároveň tím, že něco propaguju, tak si vytvářím i tu komunitu těch lidí, kteří pak jako jsou kolem toho Visionu, no. Což jsou teda hlavně teda ti vývojáři, si myslím teďka, protože jako to sledujou, no. Že třeba co se vydává a tak. Nějaký
jakoby médium, který na sebe z jistý doby nese tisk té vydavatelské kultury, je lokální v tom smyslu, že jsou to ti čeští novináři a dělají nějaký kontrakt směrem k nám, ale jsou tam tady zahraniční věci. Tady ty CDčka Level a Score jsou ke stažení na internetu a jsou na tom archiv.org. A sice to stavuje třeba 2 kilobajty, takže to stavuje fakt někdy dlouho, ale jsou tam. A většině, jako stavuji takovou jako image a pak, když chci něco najít, tak to tam jako hledám. A myslím si, že tady ten server a tady ty věci mají nějaké komunity, jsou v nějakých komunitách na Facebooku a ti lidi jsou docela aktivní a když třeba něco scháním, tak napíšu a fakt mi to někdo někam nahraje a mám to. Protože spousta lidí jako sbírá ty časopisy Level a Score a i jako archivujou ty CDčka. A takový ty úplně historický věci, takový ty jako hry Františka Fuky a podobně, jako tam je pro tebe zajímavý vlastně se, nebo jak vlastně tohle, jak se k tomu nastavíš právě vlastně třeba k těm fyzickým vydatelstvím, jako těch věcí, protože budeš třeba sbírat ty deskovky? Nějaké deskovky už mám, ale asi na to nemám dost prostor, protože to jsou velké krabice. Uvidíme, jako to pro mě není asi důležité vlastnit tu věc, když budu mít třeba její digitální otisk a ten otisk nějak můžu jako ne nabízet, protože samozřejmě nemůžu tu hru skopírovat a dát na internet, ale abych prostě lidi, kteří budou hledat něco, tak aby se tam prostě našli, tak to a abych vlastnil všechno. Kdybych na to měl finance a kdybych na to měl kancel, nějaký takovýhle třeba, tak bych to tady skladoval a třeba by se to vešlo. A třeba tak jednou bude, ale teďka to tak není. A když jsem načnul takovýhle téma, tak kdyby to byla třeba nějaká expozice někde nebo něco takového, jestli se dělá třeba to, že ten archiv by byl veřejně přístupný jako nějakým muzeum? Ve Zlíně přes Czech Invest jsme scháněli prostě nějaké prostory, kde bychom mohli chodit, kde by Míša mohl stříhat videa, kde bych já mohl přijít, nebo prostě někoho, kdo by pro mě pracoval. A oni právě strašně tlačili na to, abych tam jako otevřel jako muzeum těch her. Abych to tam jako všechno donesl a to jenomže to je dvě věci. Jedna věc, to by muselo být ten, jako zase nějak jako přístupné veřejnosti. Někdo by tam musel nějakou časovou dobu být, někdo by tam teďka přišel, teď bych se musel věnovat a nemohl bych se věnovat té práci, kterou chci. Zároveň některé ty věci už jsou teďka tak nesehnatelné a tak drahé nebo nedostupné, že bych se to tam jako pomalu bál někde jako nechávat přístupné nebo jako, že by to tam někdo třeba cizí hlídal. Takže teďka ne, ale pokud bude nějaká příležitost, kde budu mít jistotu, že se těm věcem nic nestane, tak je tam rád dovezu a můžou se na to jako lidi nějak jako podívat v nějaké třeba výstavě nebo nějaké prostě akci. Kromě toho tam vlastně padlo ještě to, že tě zajímá vydávání limitovaných edic a to znamená fyzické kopie. To znamená nějaká návaznost ještě na distribuci jako takovou? Jo, určitě, protože spousta těch her prostě nikde nejsou a jsou to třeba ty starší hry a i ty aktuální hry, tak prostě ti vývojáři taky chcou mít fyzicky něco vydaného a jako X-Zone třeba dělá tu jejich edici, tu knížičku, ale to není ta krabička, jo, ta něco fyzického a je to jako možnost udělat třeba 200 kusů jedné hry nebo nějakého bundlu, kde bude 50 českých a slovenských her a věřím tomu, že ti lidi, kteří chcou, tak si těch jako to rozprodají a když se to vypočítá tak, aby se to prostě zaplatilo, tak jako udělat nějak, na to nějaký přebal, vytisnout to někde, to už asi není tak. Myslím, že musím chodit do práce. Nebo že musíme oba dva chodit do práce s Míšou. Jako, nás to baví, my to můžeme dělat. Jako, nenadarmo se říká, pokud je vaše práce koníčkem, tak už nikdy nebudete pracovat. Já prostě dokážu strávit 6 hodin večer u počítače a nepřijde mi, že bych něco dělal, jako že bych pracoval.
ale samozřejmě ideální by bylo získat to financování tak, aby jsme prostě tohle mohli dělat jako na full time a pak bych věřil, že spoustu témat, do kterých jsme mluvili, by bylo reálných, že bych mohl dělat, protože teď na to prostě není čas, teď člověk chce, že musím furt se starat o ten rozvoj toho samotného webu, hlídat furt kodéra, aby to dělal, buzerovat manželku, aby mi dodala grafiku, protože ona taky pracuje, že jo. Pak do toho furt něco vydávat, aby jako lidi nezapomněli, že tam jako něco je, nějaký archiv, takže když vyjde nějaká česká hra, tak to sledovat, přidávat. A vlastně tady tohle mi zabere tolik času, že už jakoby ty třeba, což by se mi strašně líbilo, ty jména těch konkrétně každé hry, prostě tvůrci, co na té hře pracovali, ti vývojáři, to by se mi fakt líbilo. Máme to v designu, máme to navrhle, jenom tam importovat vždycky ten Excel, ale prostě na to není čas. Ale bylo by to strašně jako super. A z těch manuálů bych to úplně opisoval, úplně by mi to bavilo, ale prostě na to nemám čas. To je taková věc, která tam do vývoje patří, no? Že to je vlastně, pak bys mohl, a tam, promiň, tam by byla dobrá funkce, že my máme vymyšlené tak, že vlastně ten konkrétní vývojář, prostě by si na něho klikl, podíval by se na jakých funkcích, na jakých hrách pracoval a plus ještě ten vývojář by se na ten vision mohl pod ten svůj profil přihlásit a vytvářet si tam prostě ten obsah, jako, a už to zase rozposouvat dál, víš, jako to, těch možností jako do budoucna je strašně moc, ale všechno to stojí peníze a čas. Tím bych skončil. Peníze, čas. Děkuji moc. Jo, díky.